TOC reporting. Entry team. Status of the active shooter threat is currently unknown. Move in. My to musíme teda dělat znova, jo. No dali jsme to na F-ko. Fair enough. Tak hádám, že žádný velký dívání se both ways, prostě jdeme. Každý si vezmeme jedno patro a prostě musíme jít. OK. Chceš teda svršek nebo spodek? Vždycky hořejšek. Fajn. LSPD, don't move! Hands on your head! V pohodě? Relativně. Show me your hands now! První musíme... Proceed with your mission. We're not looking for Just body to bags. Maintain your ROE. Ano, já jsem tady ten, jehož eskapády jsou vtipný se dívat, já souhlasím, jsem to já z nás dvou. Tohle to už asi po druhý bych chtěl jenom zmínit. Tak vidím někoho se zbraní, jak se spoza rohu. Já taky. Nailnul jsem tě instantně? Odpověz, vole. Prosím. Chtěl bych to slyšet. No. Sice ne. Ale já jsem teď na FIFU. Ne! Wow, ne, to je ale něco. Ale já FIFU. To si říkej fucking toků. Kdybys mě nailnul, tak seš na FIFU. Ale já jsem to neudělal, protože jsem věděl, že jsi to byl ty. Dokonce jsem viděl tu tvoji... Nejlepší, že já jsem... Víš se na tom nejlepší, já jsem věděl, že tam zrovna přijde, protože jsem měl zapnutou tvoji kameru.